Ahoj kočky a kocouři, vítám vás u dnešního vlogu. Potřebuju si vybrat nějaké večerní šaty, tak jsem se vydala do obchodu, tak pojďte se mnou, pojďte mě pomoct vybrat. A oni budou rádi. Tak to tam jde. Hozuj. A už to fičí. Už to fičí, co tam dáme za smajlíky? Tohle a taky je to zamilovaný, hotovo. Tak, mám to tam, mami. OK. Je, tati. Co děláš, tati, pořád? Vloguju. Super. Tak co, tohle je dostatečně šikaní? Je to strašně hezký, rozhodně slyšíš. Nejlepší je ta ozdoba na tom rameni, ta je super. No, super. Ale tak teď je hrozně malý sluš. Fakt? Mně to tak sluší. Pojďte vše na to fotky, a nepojď se podívat s tady. Dobře. Super, to mě je kapsa. Paráda. To je super. Tady je divný, jak se to rozšiřuje tady odsud. Tady mě se to rozšiřuje strašně brzo, víš? Tady odsud. Je to hezký, ale... Tak 30. leta mě to přijde. Yeah.
kdyby byly v jiné barvě. Boty, podprsenku a saničku. A kabelku. Ještě k tomu potřebuju. Jo, jsi si vlastně ty šaty sebou. A kabátek nechceš? A kabátek bych taky potřebovala. A podčocháče bych potřebovala. Nutně. I když do tohohle bych nutně nepotřebovala, že? Společenský to je. No, ale do otevřených bod přece nemůžou být podčocháče. A mohla, já mám otevřený teda, tak bych musela koupit zavřený, že jo? Zavřený a ty boty bych klidně sladila už i s tím saníčkem a tak. Vy tady neváte takový věci, nebo? Ne, jenom saníčka, ale boty nám. Ale že to je černý, jinak mě by se líbily. Ale to pak můžete oživit těma botama a tím saníčkem. No, vezmeš si k tomu nějaký barevný duhový boty. No. Hodinky ještě, prosím tě, potřebuju k tomu. Takový nějaký hezký. Jak jako máš černý hodinky k tomu? No, ale sportovní, víš? Černým šatům černý hodinky. Takže ještě prádlo a ještě kadeřníka, jo? A ještě kadeřníka. Protože já si neumím udělat nic jiného než tohle. A odstěhovat se tam nechceš rovnou. Kadeřníka můžete ke každým šatům. To je pravda, slyšíš kadeřníka ke každým šatům. A hodinky taky ke každým šatům. Se učešeš sama. Jaký jsou? Takový pohodlný jsou. Že mě z toho nikde neleze žádný tady špeky na břechu, na zadku. A nejsou černý. A nejsou černý. Co? Co by to? Co ta barva? Sluší mi? Není špatná, je taková usedlejší, ale není to černá, to je důležité. Pěkná, pití se to taky dost. Jo. Kabátek je jako nový. Jo, dobrý. Super. Jo, on je tak jako ještě zateplený. To je dobrý. To je hodně dobrý. Ukaž, jak to tam je. Jo, a tohle je dobrý, že to má ten zip vlastně, že to zapneš, ale je to zavřený. Jo, tohle je dobré, tohle je fakt super, tohle se mě líbí moc. Tak vybíráme oba a zatím jsme nic nevybrali. Všecko jsme vybrali, zase vrátili zpátky. No, vybírali jsme poctivě, ale však to jste viděli. Tak jo, to je všechno, mějte se krásně a ahoj. Čau.